Takže všichni mají šanci získat aspoň bod. Kontovým nápojem, který si mohli vzít i tyhle žáci a kadetky, 134, 202 a... Body a jeden bod, jeden z táborských, 168. Prémie od Plzeňského kraje pro tento hlavní bod. Na prvním místě je francouzský. Kamarádi z týmu. Und ein Punkte. 164. Takže krásný sport, 2 a 1 bod. Nám přivádí tábor. Faltýnek, čest, cukot. Druhé místě je Vít. RKC A. A vítěz Miroslav Vít. Odstartovala je elita, takzvaná elita týmu se do hlavní skupiny. Řítila, pohlídal se tým další elitáci. Takže má starta jiné, že ještě máte jenom bylo, ale to už je na celku. Bude to Habermann, Fiala nebo Novotný. Habermann získala další dva body. Tým stupno a vypadá to, že nám Sparta. Je tam. Je s nima. Dvanáct bodů Petra Fialu. Takže Habermann 2, Fiala. Pojď. Habermann, Fiala. Ne. Jeden bod a jeden je vedoucí. Dva body pro Richarda Habermanna. Se stál Richard Habermann, na druhém místě Milan Kadlec a na třetím místě Martin Bubal.